Jo, nechte mi tam ovladačku. Jo, tak já budu vlastně vyprávět o takovém designovém směru. Chcete mikrofon? Ten je tady? No, ne, tam se je. Tak já budu vyprávět o takovém směru, který jsme vlastně vytváříme s kolegy, jmenuje se systémový přístup k architektonické performanci, to není performance jako že tanečnice, ale je to vlastně nějaké chování architektury, nebo je to diskuze nad tím, co architektura může dělat. Tak tenhle ten směr se zaměřuje na krajinou kulturní a sociální ekologii, a vlastně jde mu o to, aby prostě ta krajina nějak zkvétala, žila a něco se v ní dělo. Nejde o to, že postavíme objekt, ale že ten objekt nějak žije. A to děláme v takzvané spolunavrhující laboratoři, to znamená, že to děláme naživo. Prostě není to tak, že projektujeme do klasická princip je, že architekt nakreslí projekt, pak po toho dá ruce pryč, dá se to někomu, ten to postaví a pak, až se do toho někdo nastěhuje, tak vůbec nikdo nic neví. My děláme takové intervence, že vlastně děláme zásahy do prostředí a spolu navrhujeme je s tím prostředím, takže tam přijde někdo, řekne, to se mi vůbec nelíbí, to má být takhle. A takhle se to všechno děje a spolu takhle s náma navrhují třeba řasy nebo kytky a podobně. A vlastně tenhle ten směr se tímhle způsobem snaží o odklon z antropocénu k takzvanému postantropocénu, kde vlastně ten dominantní druh nebude člověk, ale že se naučíme žít spolu. Jo, to jsem přepiskočila slide, já na to nevidím. takže tady ten směr se vlastně skládá z víc takových procesů. Je to za prvé systémově orientovaný design, potom architektura orientovaná na performanci, pak to jsou právě ty ekosystemické intervence, pak je to časově založený design, pak to jsou něco, čemu říkáme krkolovným termínem neantropocentrické ekosystemické servisy. A pak ta jedna z hodně podstatných částí je vlastně to spolunavrhování, ten říká se tomu co-design. A DIY to je do it yourself, udělej si sám. Takže my vlastně nejenom, že vlastně uděláme nějaký zásah, my dáme návody lidem, aby dělali vlastně další adaptované repliky a tím je to takový mnohem víc generativní, než když postavíme vlastně jeden malý zásah. Takže tak, když se dostaneme k tomu systémově orientovanému designu, tak Deber se vlastně říká, že je to vlastně největší systémový přístup, který je nejvíc zaměřený na designovou praxi. Takže nejsou to prostě taková ta tvrdá, takový ty tvrdý data, právě jako jsme slyšeli ty čísla, tak my to se k tomu chováme spíš tak jako designersky, kreslíme si obrázky, ale spekulujeme a vlastně neřadíme ty data, takže tady to bude byl třeba co-design v Praze na Zvonařce. Je to vždycky taky takový dobrý večírek, oni se musí bavit, aby vám ta místní komunita tam přišla a kreslili jsme si tam, co bychom mohli udělat v té lokalitě za zásah. Používáme na to taky počítačově zaměřený design, takže vlastně si něco nakreslíme, tady to je parametrický model takového speciálního hmyzího hotelu. A co potom se stane s tím DIY je to, že my dáme ten kód na to online veřejně a lidi si naskenují QR kód, dostanou se na naši stránku, stáhnou si ten kód a oni si můžou adaptovat ten hmyzí hotel na svoje prostředí a udělat si ho sami. Tady to je vlastně modulky si děláme a takhle. Potom vlastně, co je důležité, je ta architektura orientovaná na performanci a můj hlavní směr je teda, že se starám o responsivitu, to znamená, tady to je taková tradiční norská fasáda a ta fasáda je vlastně řízla v tangenciálním řezu to dřevo a když je sucho a teplo, tak ta stěna se bohne a větrá. A když je zima a mokro, tak se vlastně to prkno narovná a do té fasády neproudí vlhký studený vzduch. Takže takhle vlastně
je to taková materiálová performance, která může vlastně ovlivnit chování, to znamená, že vám může regulovat klima uvnitř budov. Já jsem to posunula trošku dál s takovouhle stěnou, která je vlastně ještě spolu navrhovaná s řasou, to znamená, že vlastně ta řasa tady na té stěně stahuje tu rovnovážnou vlhkost dřeva asi o 10%, to znamená, že to dřevo se vohne víc, když je sucho, a nevohne se opačným směrem, když je vlhko. A takhle vlastně tady je simulace té stěny, když je polootevřená a polouzavřená, je to vlastně to přirozené větrání. A to je třeba první taková jako aplikace byla na tomhletom responsivní hmyzí hotelu, což jsou právě ty městské intervence, tady to je v Praze na Nuselských schodech, běžte se podívat, už je to tam několik let. A ten hotel je speciální s tím, není to prostě jen takhle nějaký hmyzí hotel. On tam má takovýhle komůrky zevnitř a ty destičky, jak jsou řezané v tom tangenciálním řezu, takhle vlastně, když to řežete, tak to, co řežete z centra kmene, se ohýbá mnohem víc, než to, co se řeže z kraje kmene. To znamená, s tím, že tam máme větší kombinaci, tak podporujeme větší biodiverzitu, kromě toho, že ten hotel je taky orientovaný na všechny světové strany, tak má taky vlastně umožňuje různý klimata, takže vlastně podpoří různý druhy. Není to prostě hmyzí hotel pro určitou selekci druhů. Jako třeba když dáte hotel na slunečnou stranu, tak se vám to určitý druhy nenastěhují podobně. Nebo některý hmyzí mají radši sucho, některý vlhko a podobně. Tady to je adaptace na Kypr, kde jsme ty destičky dali opačně, protože tam vlastně byla jiná představa toho klimatu. A tady to jsou pavlony, které jsme stavili v Praze, to není takový jenom hezký objekt. Ty destičky se ohýbají právě, říká se tomu borcení odborně. Oni se z borky, když je, oni přes noc nasajou vlhkost a přes den, když je vlastně hlavně v atmosféře teplných ostrovů, odpoledne, v létě, oni se provnou a začnou vypařovat vlhkost a vlastně cirkuluje vlhký vzduch do prostředí. Tady to je vlastně druhý pavilon, to jsme stavili se studenty tady v Praze. Tak, potom, když se budeme bavit o časově zaměřeným designem, tady to je můj nejmilejší slide, to je vlastně design management. Když chcete dělat nějaký projekt, tak musíte vlastně zmapovat, kdo jsou zúčastněné strany, jestli se zapojují a jak se zapojují, vědět, kdy se zapojují a pokud chcete, aby se zapojili, tak jim představíte tenhle diagram, řeknete jim, tady jste vy a tady děláte určitý akce a jdete do toho nebo ne. A oni se potom rozhodnou, často je všechno jinak, ale minimálně máte prostě nějaký diagram s datama a lidi rozumějí tomu spolu navrhovacímu procesu, kdo kdy jedná a jaký aktér kdy dělá co a kdy se má s tím bavit a kdy má naopak pracovat samostatně. Tady to je právě ten časově zaměřený design, co jsem vyprávila. Velká část navrhovacího procesu začíná tím, že něco umístíte do té krajiny a pak se to teprve v té krajině začne spolu navrhovat. Tady na tom prototypu už krásně rostou řasy a ovlivňují vlastně ještě větší diverzitu těch klimat, protože oni rostou samozřejmě jenom z jedné strany a taky jenom ze zhora, ne ze spoda, takže tam máme takovou krásnou diverzitu. Tady, jak jsme stavili, vlastně testujete. Pozvete tanečnice, pozvete lidi, protože nezměníte přístup k antropocenu, pokud nezměníte lidi. Takže ono to je jako, že říkám, že nemáme být antropocentrický svým způsobem, taky jo, protože my musíme vlastně komunikovat s těma lidmi, protože se tyhle ty věci musí budovat trošku od spoda spíš než od zdola. Tady to je vlastně nějaké sledování tradičních architektů, což by byla právě aplikace té stěny na budově, tohle je Norsko. A když si všimnete, ta norská architektura, která byla vytvořena pro klimatické extrémy, má víc klimatických prostorů. Tyhle ty prostory, tady, to jsou takzvané svalgangy, a ty nejsou klimatizované a jsou užívané pro práci, pro skladování, pro sociální přírody a různě. A je tam vlastně různá ta penetrace a často nabízejí vlastně spolužití s dalšíma živočišníma druhama. Takže to je ten prostor, kde vlastně tady ty šváby můžou být,
Zatímco za tou klimatizovanou zdí už ne, takže to je diskuze nad vytvářením více jak klimatických vrstev, tak biologických vrstev v architektuře a ve městě. Tady to je, tady mám krásně souhlaštovky. Tady to je nějaké mapování, já to procvakám. Tady to je zase soužití lidí s holubama v paropi, kde ty holuby, kromě toho, že ovlivňovaly přirozenou ventilaci v těch jeskyních, tak taky vytvářeli ten fertilizér pro jinak vlastně poměrně pouštní krajinu. Takže díky tomu ty kultury, které se tam schovávaly před těmi muslimskými nájezdama, tam vůbec přežívaly. Tady to jsou nějaké spekulace současného designu, kde jsme vlastně tyhle ty znalosti používali, nebo naopak mapovali právě takovéhle věci pro to používání. Já to procvakám, otázka jedlá krajina nejenom pro lidi jedla. A toto soutěžní návrh, tady to je takový dům, který vlastně se snaží přidat, nebo aspoň neubírat jedlý krajiny a podporovat vlhkost. Tady se dostáváme k těm vlastně k tomu designu servisu. Tady to je naše krajina ekoložka, která právě teďka si tam ukazuje dětem, jak dělat semínkové bomby a ty bomby jsou s medonosnýma rostlinama. A to vlastně, že vlastně nabízíme servisy, které nejsou orientované na lidi, ale zároveň zapojujeme ty lidi, aby se do těch servisů zapojili. A je to nejjednodušší oslovit mladou generaci, oni jsou takový trošku otevřenější. A potom rodiče jsou mnohem otevřenější, když vidí, že jejich děti jsou otevřenější. Takže to docela dobře funguje. Tady to je ten hmyzí hotel, který vlastně dělá ten servis, zelený servis tomu městu tím, že je to vlastně kromě toho, že je to habitat pro hmyzy, tak je to zároveň fast food pro netopíry a ptáky. Takže vlastně s malou intervencí interagujeme s větším potravinovým systémem. Tady na tom pavilonu krásně se dávali ptáci, což je poměrně banální, ale poměrně velice důležitá věc, protože jak lidi dávají ty ostýnky na okna a všechno, tak vlastně mizejí koridory ve městech, protože ptáci si nemají kam sednout, mizi nemají kytku kam si sednout a podobné věci a oni umřou vyčerpání. Takže takovéhle věci jsou poměrně důležité. Tady je krásný příklad z Cardiffu, kde ta příroda si vrací cestu sama a vytváří si biokoridory postupně. Tady je krásný příklad z toho, jak vlastně tady ta restaurace není restaurace jenom pro tu paní, ale je zároveň restaurace pro ty čmeláky, protože tam pěstují ty kutičky. Tady to je můj kamarád Petr Štefek na Rodnu v Londýně, kde se taky snažili o nějakou biodiverzitu v fasádě. A tady to je taky krásný příklad, jak tohle to je taky z Cardiffu, to je vlastně zeď, tvrdě zeď, tam je silnice a zeď mezi městem a parkem. A ten park je úplná divočina. To je prostě anglický park, který vlastně už není anglický park, to je úplně divoký. A tam je prostě natvrdo zeď, aby tam byla vlastně přehrada mezi těma dvěma. Tady je to, jak si to krásně ta příroda razí, když si to zamezíte. A tady je krásný příklad z Orbusu. Tady ta síkorka vlastně má rodinu v tom domě. A co je problém současných inženýrů, ne všech samozřejmě, ale velký části současných inženýrů je oni plýtvají strašně moc peněz a času na výzkum, jak zarazit hnízdění parku ptáků v současných fasádách. A já se ptám, proč radši nenavrhujeme architekturu, ve které by ty ptáci mohli hnízdit a mohli bychom být za to rádi. Takže tady to je příklad dalšího servisu na naše stížnost k metropolitnímu plánu, kde tady máme vlastně díru v biokoridoru, která prostě nějak není zanesená jako zelená. Tady to je, co teďka děláme v Cardiffu, kde budeme podporovat biotopy, aby vytvářely cesty mezi biokoridorama se studentama. Už jsem mluvila moc asi. Řekli a dost.
Tady jsou vlastně ty stezky ve městech mezi různýma biotopy a vlastně podporovat malý, protože vlastně biotop je vlastně nějaký útvar, kde se druhy můžou rozmnožovat, žít a mají co jíst, zatímco biokoridory jsou spojnice mezi nima, aby mohly migrovat a aby mohly vyměňovat genetickou informaci, nebo někde se urodilo něčeho hodně, tak se prostě přesunou a můžou se tak zaměnit a míchat. Takže je důležité vlastně dělat nějaké zastávky. Takže my máme takový malý park v Cardiffu, takový trošku zanedbaný lokalitě, kde se vlastně společně s tou komunitou budeme zasazovat o to, aby jim zkvétal biotop a vlastně zvedneme i hrdost komunity, že to tam je super. Tady se dostaneme teda k tomu co-designu, co je spolunavrhování, spoluvytváření a dělej si sám DIY. Což tady to krásně spolu navrhuje ta řasa, navrhuje právě tu performanci, jak se ten systém otvírá a zavírá, protože vlastně tím, že tam žije, tak to zároveň spolu navrhuje, jak bude ta stěna otevřena. Tady je takový dům na stromě, kde kromě toho, že vlastně to není pevná konstrukce, takže ta konstrukce tančí s větrem a se stromem, tak máme takovou vlastně mechovou postýlku, to znamená, že když tam nejsou lidi, tak ta celta tam není, a když tam jsou lidi, tak tam je a můžou spát na mechu, zatímco jsme vlastně spolu vytvořili další možnosti, kde může žít nějaký habitat. Tady to je spolunavrhování s lidma, to je ve Slovutyči, blízko Černobylu, kde vlastně to město potřebuje získat nějakou svoji identitu. A vlastně dělali jsme to právě tím gigamapováním a modelama, kde lidi vlastně jdou kolem a nutíte se jim, ať se k tomu nějak vyjadří. Tady se nám vyjadřili děti, ty nám potom skákali, když jsme to stavili a říkali nám přesně, co tam máme dát. A tady to je potom, když se vlastně dostaneme my do toho, do těch prototypů vygravírujeme QR kódy. A ty lidi si vlastně, když jdou kolem, tady to takhle tam namontovaný, když jdete kolem, tak si vlastně naskenujete modelem QR kód, vezme vás to na tu stránku, kde máte návod, jak si to postavit sami. A tady vlastně v tomhle případu si stáhnete ten kód pro to 3D modelování, kde vlastně máte vysvětleno, jak si to přetvoříte. Takže vlastně ta synergie těchto přístupů, když se to uzavře, vlastně jednou jsem si zmapovala nějaký projekt, na který jsem viděla a vyšlo mi najevo, že co vlastně bralo v úvahu nejvíc jak živých, tak neživých aktérů, tak vlastně potom bylo nejlepší i pro lidi. Což mě teda vede k nějakým těm závěrům, že by měl jít k odklonu od antropocénu vlastně k tomu postantropocénu. A to dělám já teda, nebo já se svými kolegy. Tak to děláme vlastně skrze ty prototypické intervence a vlastně k tomu se vztahující historické studie, vlastně, které informují ty naše návrhy. Tady to přeskočím. A jenom bych chtěla zmínit, že vlastně gela máme všichni rádi, ale já absolutně nesouhlasím s tím, že by města měly být navrhovaný pro lidi. A nebo aspoň měli bychom se posunout od toho, že města by měly být navrhovaný pro lidi a měly být vlastně navrhovaný za participace všech biotických a biotických aktérů pro vlastně jeden spoluperformující ekosystém, který teda jim říkáme laboratoř reálného života. A
To je vlastně takový nějaký, čemu říkáme ekologický urbanismus, a to děláme skrze fyzické prototypy, přímo ty zásahy do krajiny. Ten prototyp je spolu navrhovaný v reálném životě, a k tomu, že dáváme těm komunitám ty návody pro udělejte si sami, takže je to mnohem generativnější, než aby jsme to dělali sami. Takže to je taková jako přednáška, prezentace o tom systémovém přístupu a elektronické performance. Děkuju. Takže já...